Celkem 100 jízdních kol se podařilo shromáždit ve sbírce projektu Kola pro Afriku. Kola nyní poputují do Gambie, kde budou sloužit dětem při cestě do školy. Na počátku října zavítal do našeho města místopředseda poslanecké sněmovny Jan Bartošek. Při jednání na radnici se řešila hlavně otázka sociálních bytů. Na závěr týdne knihoven připravila krajská knihovna Vysočiny pro děti pořad Cestujeme se zvířátky. Dětmi zaplněné Havlíčkovo náměstí zpívalo a tančilo a soutěžilo o drobné odměny. Divadelní pouť k výročí Karla Havlíčka Borovského a k připomenutí 180. výročí Ochotnického divadla v Brodě proběhla v KD Ostrov. Kromě divadla byly připraveny výtvarné dílny, soutěže a vystoupení Kalamajky. V krajském přeboru mužů se na domácím trávníku podařilo Slovanu Havlíčku v Brodě klasovat hosty z Jaroměřic. I díky špatné disciplíně hostů se podařilo domácím zvítězit vysoko 5-0. Na první místo v tabulce skupiny Střed se po posledním zápase posunuli brodští bruslaři. Na domácím ledě se utkali s Nymburkem. Zpočátku nezáživné utkání rozhodl hetrikem brodský Lukáš Endál a domácí tak zvítězili 3-1. 2-0 na zápasy vedou brodští Hroši ve finále softballové extraligy. Nad soupeřem Spektrum Praha zvítězili 7-3 a 6-1. Jediné vítězství tak dělí o titul, o který přišli v loni se stejným protivníkem po prohře 2-3. Dobrý den, milí diváci. 7 Havlíčkobroďáků usedne ještě během letošního roku v křeslech krajského zastupitelstva. Rozhodli o tom obyvatelé svými hlasy o víkendových volbách, které ovšem zaznamenaly velmi nízkou účast. Na Havlíčkobrodsku přišlo totiž volit pouze 36% voličů. Havlíčkově Brodě dopadly dobře. Oba dva dny hlasování jsme neměli žádný problém. Volební výsledky byly svezeny někde kolem 17. hodiny už tady u nás na radnici a Český statistický úřad je bez problému převzal. Zajímavá byla docela účast, pouhých 36,65%, což je míň než krajský průměr, protože tam to bylo o necelé procento víc. Tradičně máme některé malé okrsky, kde je vysoká volební účast, například vzpomenu Herlify nebo Zbožici, ve Zbožici dokonce překročila 50%. Nejmenší účast je zase naopak většinou na těch velkých okrscích a pohybovala se tentokrát od 30 do 40% zhruba. Výsledky v Havlíčkově Brodě se od výsledků na celé Vysočině u některých politických stran lišily. Sociální demokracie a ANO se umístily v popředí, ale například bodovala významně i Topka v Havlíčkově Brodě, což se už potom neukázalo nebo nepotvrdilo v celém kraji Vysočina. Pokud jsem dobře počítal, tak by v krajském zastupitelstvu mělo zasednout 7 broďáků, přímo osob, které mají trvalý pobyt na území města, což považuji za velice dobrý výsledek s ohledem na to, že je v zastupitelstvu kraje Vysočina 45 členů, takže věřím, že to bude i přínosné pro město Havlíčkův Brod. V krajském zastupitelstvu zasednou v následujícím volebním období Jan Tecl a Jana Fischerová za ODS, Ivana Mojžišková a Jan Hiliš z ČSSD, Čeněk Juzel z KDU ČSL, Josef Pavlík za ANO a Milan Plodík za KSČM. Město Havlíčkův Brod realizuje metodu kvality místní agendy 21. Mezi základní principy patří spolupráce sektoru veřejného, ziskového a neziskového. Město proto podporuje činnost neziskových organizací i mimo grantový systém právě realizací projektu Zdravé město a místní agenda 21. Jednou z posledních akcí byl Den pro duševní zdraví našich nejmenších, který zorganizovalo mateřské centrum Zvoneček v budově AZ Centra. Studentky střední zdravotnické školy nabídly zdarma měření tlaku, podkožního tuku a vysvětlily, jak by ženy měly postupovat při pravidelném domácím vyšetření prsou. Další témata se týkala zdravé psychiky dítěte. Psycholožka radila, jak rozpoznat u dětí včas stravovací poruchy, fyzioterapeutka zase maminky poučila, jak s dítětem správně cvičit. Pro letošní rok jsou farmářské trhy Koudelů v talíř minulosti. Již 6. ročník přilákal každou první sobotu v měsíci na Havlíčkovo náměstí nejenom obyvatele Brodu. Letos to bylo 6 sobot a město každoročně na tuto akci přispívá grantem. Já jsem moc spokojená, protože si myslím, že ty farmářské trhy v Havlíčkově Brodě mají už tady takovou dobrou pověst a
lidi si zvykli sem chodit, už to berou jako tradičně první sobotu v měsíci, takže já z toho mám jenom dobrý pocit. Já bych řekla, že v podstatě takovou tu strukturu stálejch prodejců, tak tu tady máme vlastně už od začátku s mírnou obměnou, ale hlásí se nám stále noví. Takže je to trošičku zpestřenější, třeba rok od roku nebo i trh od trhu, takže se můžou návštěvníci těšit i na nový prodejce, který třeba tady ještě neviděli. Při doprovodných programech si na své přišli děti i dospělí. Jsem moc ráda, že jsme v letošním roce navázali spolupráci s firmou Natura, protože ta se ujala toho dětského koutku, takže rodiče, kteří sem přijdou s dětma, můžou odložit zvířatolesti, mají tam pro ně připravené různé soutěže a ocenění jejich produktama, takže je to fajn, že jsme se takhle na tady té spolupráci domluvili a kulturní program nám zajišťuje letošní rok pan Kubíček, který vlastně nám na každý trh domlouvá nějakou jeho kapelu nebo z jeho repertoáru nějaký jeho kapely. K akci, která se zajímá farmářské trhy koudelů v Talíře v Havlíčkobrodě, vítám, protože to je něco, co zaprvé zpestří tomu městu sobotní dopoledne. Na druhou stranu tam probíhá krásný kulturní program a občané mají možnost si koupit regionální potraviny přímo od výrobce. To znamená nejenom tu zeleninu, ale setkávají se zde i s masnými produkty, s mléčnými produkty. A je to něco, co si myslím, že ta kvalita té stravy by se měla znovu zlepšovat a lidi by se měli uvědomit, že ne všechno jenom ty supermarkety dokáží prodávat. Domácí výrobky jsou zpravidla dražší, ale kvalitnější. Pokud to jde a čas mi to dovolí, tak se účastním téměř všech farmářských trhů. Musím říct, že to možná tím, že jsem ovlivněná dcerou, která právě kvalitu potravin studovala na veterinární škole, takže jsem jedna z těch uživatelů a velmi ráda si vybírám kvalitní potravinu, za kterou jsem ochotná si i připlatit. Chodím pravidelně a jsem spokojená moc. Líbí se mi tady krásné prostředí, čerstvé, zdravé výrobky. Chodíme. Líbí, ale mohlo by to být víc zeleniny. Nejkrásnější ze všeho je tady spousta stánků nádherného zboží. Líbí se nám moc, je to tady pěkný, krásný počasí dneska. Farmářské trhy jste mohli navštívit stejně jako v předešlých letech 6krát, a to každý měsíc od května do října. Letošní farmářský trhy jsme zakončili mini gastrofestivalem, což, jak je vidět, tady na návštěvnost se velmi osvědčilo, takže bychom rádi naplánovali na příští rok další spolupráci. Pokud všechno vyjde, bude grant, tak bychom rádi pokračovali v těchto trhách a myslím si, že to bude skvělý a že všichni bude veškerá spokojenost tady lidí havlíčkobrodských. Farmářské trhy oživilo nejdříve v roce 2011 samo město. Od roku 2012 vypisuje na jejich pořádání radnice grantový program. Na akci, která si získala velkou oblibu veřejnosti, se můžete těšit i v příštím roce. Divadelně jarmareční mumraj s názvem Divadelní pouť, kdy podél řeky Sázavy od mostu k mostu měly probíhat pouliční vystoupení, loutková divadla či zaznít kramářské písně, byl uplynulou sobotu díky nepřízni počasí přesunut do kulturního domu. To počasí nám opravdu nedovolilo, byť mám zkušenosti z posledních 6 let, že vždycky 8. října bylo hezky, tak letos teda jako na potvoru opravdu ne. Pozvali jsme kolegy z divadel amatérských, poloprofesionálních i profesionálních. Pozvali jsme swingovou kapelu, samozřejmě jsme oslovili kolegy z Havlíčkova Brodu, takže je to taková všeochuť, aby si každý přišel na svý. Podobná divadelní pouť se konala v roce 1986, kdy si ochotníci připomínali 150. výročí prvního českého představení v Havlíčkově Brodě. Pořádáme to proto, že jsme si uvědomili, že jsme dělali podobnou pouť před 30 lety, když jsme měli 150 let výročí jako českého divadla v Německém Brodě. Letos je 180. výročí, jsou tam obě. Jaksi havlíčkovská výročí. Tedy výročí 195 let od narození a 160 let od úmrtí Karla Havlíčka Borovského. Na programu Divadelní poutě bylo i vystoupení folklorního souboru Kalamajka či koncert swingového orchestru Tata Band. Pro děti byly kromě loutkových představení připraveny výtvarné a tvořivé dílny, hry a soutěže.
Návštěvníci ochutnali pokrmy středověké kuchyně. Vaříme dobovou kuchyň 13. století. Recepty jsou z Německa, kde vlastně po válce nebo za války Němci odvezli všechno pryč, takže nám vlastně archeologický ústav pomáhá dodávat recepty. Někde se sežene dokonce i ve starých kronikách se dají sehnat recepty na internetu, i tam se dají sehnat dobové recepty. Všechno je to ale bez váhy, bez míry. Některé ingredience vůbec nejsou ani známe, nedají se přeložit, takže o nich vlastně zkoušíme, co to je, jak to chutná, proč to tak je. A která středověká pochoutka patřila na divadelní pouti mezi speciality, po kterých se, jak se říká, zaprášilo? No, dneska zrovna okrop. Ten pokaždé, když uděláme, tak nám odejde a vlastně potom teda lidi mají velmi rádi ty placky, které jsou fakt taky dochované podle receptu, takže tam není opravdu jenom žito a semínka, který oni tenkrát měli, a voda. Takže úplně jednoduchá placka. Jak ti chutnala kaše? Byla dobrá? Byla. Byla dobrá, byla skvělá. Moc nám chutnalo středověké jídlo. Kromě zorganizování divadelní poutě má divadelní soubor a divadlo stále plno práce. Oddernierovali jsme dalskabáty, máme za sebou derniéru nejstaršího řemesla nebo před sebou. Pokračují u divadla Za oponou, což je ten projekt, který děláme poslední rok. Hrajeme osamělé večery Dory N. Momentálně a divadlo studuje novou hru od českého autora Josefa Tejkala, Země pokladů, která se umístila ve finále dramatické soutěže cen Alfréda Radoka v roce 2007. Na prknech Havlíčkovrudského divadla by ji režijní tandem Františka Štibora a Josefa Meleny rád uvedl na jaře příštího roku. V těchto dnech se ve vašich poštovních schránkách objeví říjnové Havlíčkobrodské listy. Najdete v nich mimo jiné podrobný program oslav 195. výročí narození a 160. výročí úmrtí Karla Havlíčka Brodského. Nepřehledněte také anketní lístek veřejného fóra, jehož pomocí můžete vyjádřit svůj názor na prioritní problémy našeho města, které je třeba řešit. Anketní lístek můžete zaslat zpět poštou či odevzdat na Městském úřadu v Rámech nebo Městském informačním centru do 20. října. Závěrečné okamžiky dnešního vysílání vyplní pozvánka na 26. podzimní knižní veletrh. Jehož brány se otevřou v pátek 14. října od 10 hodin a kde na vás bude čekat více než 160 vystavovatelů. V pátek se veletrh uzavírá v 19 hodin a v sobotu bude otevřen od 9 do 17 hodin. V doprovodném programu vystoupí při čteních, besedách a autogramiádách téměř 150 spisovatelů, překladatelů, ilustrátorů a dalších zajímavých lidí ze světa knih. Přejeme vám hezký zbytek týdne a příště u vašich obrazovek se těšíme na viděnou.